Josefe, nejstarší hráč v historii Fortuna ligy, je to na gratulaci nebo v uvozovkách na kondolenci? Tak já nevím, já si myslím, že tak nějak jakoby na obojí. Samozřejmě ten rekord mě těší, ale já jsem rád, že mi drží zdravíčko a to, že jsem dokázal, co jsem dokázal já. A vlastně se posunula ta meta věková a teď záleží na ostatních, jestli mě někdo předežene. Těší to o to víc, že jste tuhle historii přepsal vlastně doma? Já jsem spíš ty statistiky moc jako neřeším. Já jsem věděl vlastně 14 dní zpátky, jsem dával rozhovor do novin, že tahle možnost už bude, jakýkoliv jakoby start, kdykoliv. Tak jsem viděl, akorát byla otázka času, kdy to bude, a to, že se dostal do Jablonci, mě samozřejmě těší a víc mě těší to, že jsme dnešní zápas vládli a máme 3 body. Mimochodem, vracíte se s týmem zpátky do Prahy nebo jedete domů do Velkých Hamrů? Ne, jedu domů do Velkých Hamrů, takže to by byla zbytečná cesta. Až ráno pojedu. Váš ligový debut v srpnu 2003, vzpomínáte si ještě na první dotek s míčem, je to už drahně let? Musím si přiznat, že můj první dotek byl podobný. Levou nohou, jaká jsem dával, myslel správně, a první dotek v tom prvním startu, tam bylo na téhle straně a to jsem vyslal soupeře do breaku, takže, ale za pambu z toho nic nebylo, takže dobrý. Vy jste v dorostu chtěl s fotbalem seknout, jste rád zpětně, že jste to neudělal, protože pořád běháte po ligových trávnicích? Ne, tak samozřejmě to si myslím, že má každý hráč nebo každý sportovec má nějaké ty chvilky, kdy přemýšlí, že skončí nebo neskončí. Já jsem to překonal a jsem za to rád, takže nějak by se tohle všechno nestalo, otázka, jestli jsem třeba neběhal na běžkách, protože jsem závodil na běžkách a vlastně v 15 jsem se musel rozhodnout, jestli běžky nebo fotbal, takže rozhodl fotbal, tak jsem za to rád. Vy sám jste mluvil o tom, že ta kariéra není nekonečná, že víte, že máte limity a že ta kariéra jednou skončí a potom co, instalatérství jako jednoznačná cesta po kariéře fotbalisty? Tak určitě tam je v háloze tam to řemeslo, které občas i teď dělám, když mám chvilku času. Manželka sice nadává, ale se doma se počítá. A pak uvidíme, mám nějakou trenérskou licenci, trenérskou Bčko, takže uvidíme, jestli bude nějaké trénování, nebo jestli věřím, že mě to nabídne Bohemka, kam uvidíme, až to na ta chvíle nastane, tak se rozhodnu.